Čaute, já vás zdravím z konečně slunečného dne tady na severu Islandu. A já mám dneska nějaké zařizování ve městě a tak jsem si říkal, že by mohlo být zajímavé vás vzít sebou a ukázat vám, kolik tady věci zhruba stojí, alespoň co se potravin týče. A obchod, kde já dneska zamířím, se jmenuje Bonus a je to asi nejlevnější obchod, supermarket, který tady na Islandu najdete. A tím pádem asi místo, kde většina z vás jako turistů zamíří. No a všechny ceny, které tam uvidíte, já to nechám v islandských korunách, ale taky vám to převedu do českých korun na obrazovku, takže máte zhruba představu. Nicméně já dneska musím využít ještě tohle z toho nádherného počasí a skočit na kolo, takže pojďme na to, pojďme nakupovat, ať to všechno stíhám. Dneska se mi poštěstilo narazit na víceméně prázdné regály, ale oni jsou většinou stejně plné jenom různých sladkých věcí. A tady tohle jsou takové cinnamon rolls z kořicové koule, které já většinou si beru na nějaké další řízení a tak dále. A jako nejhorší je tady najít nějaký český chleba, to v podstatě se nedá, když už tak je strašně drahý. A případně tady se dají koupit takové housky, které jsou tak jediná věc, co se tady dají nějak jíst. Většinou to je všechno poněkud drahé, no. Ale při nejhorším tady je pořád výběr tady všelijakých vek a toastových chlebů. Tak další regály, káva, všechno. A já většinou beru tady tuhle tu červenou. Tady tuhle tu. 980. Čaje a většinou z tady tohle z toho beru tady tohle z ty puky. Ty vychází na nějakých 549. A pak nějaké všelijaké krekry a sušenky a jestli si to všimnete, mi přijde, že snad každý regál tady má v sobě nacpané nějaké sladkosti a sladké věci. Jinak veškerou zeleninu a ovoce najdete v tady těchto z těch oddělených místnostech, které jsou vlastně celé chlazené a fungují jako jedna taková velká lednička. A najdete tady v podstatě víceméně všechno, co člověk potřebuje. Všechno ovoce, zeleninu. Samozřejmě je to ostrov uprostřed Atlantiku a tak to odpovídá té nabídce toho, co tady najdete, ale podle mě je to pořád dostatečné. Já se samozřejmě snažím nakupovat co nejvíce lokálně to jde, ale bohužel tady toho na Islandu za stolik neroste, takže člověk musí pracovat s tím, co má a nakonec většina těch věcí je stejně import. A jinak, co je dobré vědět, je, že pokud budete hledat někde vajíčka, tak ty jsou vždycky pohromadě v té místnosti s ovocem a zeleninou. Z nějakého důvodu to mají vždycky tam. A jinak, co se týče kořenové zeleniny, tak asi největší nabídku tady najdete brambor, který se tady na Islandu daří hodně dobře, takže nabídka je opravdu bohatá. S bananama to je pro mě vždycky boj, protože tady většinou narazíte na ty nedozralé banány a najít takové ty akorát zralé, to je kolikrát challenge.
Potom pokud si chcete nakoupit takové ty rychlovky a polotovary, tak mají tady plno těch čínských polívek. Mnohé z nich jsou v takových těch kelímkách, do kterých můžete jenom nalít vlastně horkou vodu a zamíchat a máte to ready. Jinak vím, že hodně lidí se ujíždí na tady těch energy drinkách, takže Monster, ten vychází na nějakých 209 kronů po litr. A doporučuji tady ty collab drinky, to jsou místní a mají hodně dobré příchutě, 259 za malou plechovku. No a Red Bull 195 za plechovku. Jak si všimněte, že tady není moc balené vody a to je z toho důvodu, že tady na Islandu je všude voda z kohoutku tak dobrá, že ono se to ani nevyplatí kupovat. Případně tady mají tyhle ty ochucené perlivé vody, pokud byste chtěli, ale to je tak asi všechno. No a pak tady máme samozřejmě tyhle ty sladké prostředky na čištění záchodu a to vychází 305 Kč za 2 litrovku. Tak a pojďme se přesunout do další velké ledničky. A tady najdeme veškeré maso a veškeré mléčné výrobky. Co já miluju a doporučuji si koupit, jsou tady tyhle ty místní skyry. Opravdu dobré takové jogurty, tvarohy. Já beru tady tyhle ty největší, protože vychází nejlépe. A tady tyhle ty protein drinky jsou taky místní a moc dobré. Ideální na cesty. Jinak pokud vaříte, tak zkuste si koupit tady tuhle tu Ryomi, což je místní smetana, opravdu výborná do jídla, do vaření. Moc doporučuji tady tyhle ty nakládané rybičky, moc dobré na chleba. Jak pokud plánujete grilovat, tak doporučuji zkusit islandské jehněčí. Kolikrát to mají i naporcované takhle a vlastně už přímo s marinádou. A samozřejmě velký výběr párku, ale já co doporučuju, jsou tady tyhle ty polské sausages. Ty jsou podle mě asi nejlepší. Jinak jestli vám nevadí taková hodně silná chuť, tak zkuste tady tyhle ty místní párky. Většinou to je z jehněčího nebo horského masa. Uzený losos je strašně moc dobrý, každopádně se ujistěte, že to nepochází z těch chovných farem, protože to je maso, které do sebe opravdu nechcete moc dávat. A pak smutně vypadající kuřecí prsa za nějakých 2895. Jinak Islanďani si hodně ujíždí na svých sladkostech, takže tady se v tom jednoduše dokážete ztratit. Ale pojďme se mrknout na něco, co všichni známe. Takže máme tady například Marsku, Snickersku, Milku.
Tak a na konci obchodu máte na výběr buď samoobsluhu, anebo přímo kasu. Já doporučuji, pokud máte větší nákup, jděte ke kase, protože ty samoobsluhy mají kolikrát mnoho chyb a trvá, než tam k vám někdo přijde a je to ztráta času.